Máš rád šachy, ale nebaví tě všechny ty nudné pravidla? Chceš hrát proti doslova trolovi, který je bude měnit a ty budeš muset přijít na to, co se vlastně děje? A jestli podvádí, tak ho obvinit? Dámy a pánové, dneska se podíváme na fantastickou hru King of the Bridge, kde budeme hrát šachy proti tomu největšímu trolovi. Krásný dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl začít tím, že jsem velice, možná bych se z říct, podprůměrný hráč šachů, takže pokud jste expert na tuhle hru, prosím, pobavte se při pohledu na nováčka, jak se snaží hrát šachy. Tohle je troll, dívej na něj, jak si mene ty ručičky, protože on ví, že se bude dít něco neuvěřitelně zajímavého. A naším cílem je zahrát si šachy, ale není to úplně jednoduché, protože máme tady pravidla, které jsou poměrně velké. Co znamená, že já můžu kdykoliv zmáčknout mezerník a říct, která jeho figurka udělala co špatně podle pravidel a těch pravidel je tady hromada, co znamená třeba e, já můžu hýbat jenom s e, panáčkama mé barvy, to dává smysl ale ve stejnou chvíli pravidlo 3 říká, že můžu hrát s královnou našeho nepřítele pravidlo 6 říká, že e, naši, jak se mu říká, tenhle pón se může pohybovat i dozadu Kůň může skákat takhle, ale zároveň střelci pracují ven z města. A to víte co? Pojďme si to prostě ukázat. Pojďme si prostě, pojďme si prostě trošičku zahrát. Takže začneme poměrně jednoduše. Co můžeme udělat? Je poměrně zajímavá věc, je, že si teda vytáhneme našeho pouna, dáme ho o jeden ven a to je dobré. Nicméně, jak říkám, ty pravidla jsou dělané naším trolem, který chce, ať mám ze života naprosté peklo. Takže eh, my se můžeme podívat do knihy pravidel a podívat se, že pravidlo číslo 15 nám říká, že střelci pracují eh, z města, venku. Nepracují v lokálním městě. Co to znamená? Znamená, že můžeme <coughs> vjet až sem. Věž zároveň může jíst své jednotky. Takže proč to skopírovat? Nevím, co znamená to dvakrát. Máme nové pravidlo, pozor. Když jsou dvě... Když dvě... Když dvě věže nejsou vedle sebe, vytvoří hrad. Počkej, když dvě věže nejsou nevedle sebe, já vůbec nevím, co ten chce, on ty pravidla záměrně píše takhle proklatě. Nevadí, vytáhneme další věc, nevím, co se stane. OK, nic se nestalo. Dobrá, um, vyjedeme i s tímhle cápkem. Já nevím, co tady zkouší, uh, pojedeme sem. Královna nám uklouzla. Tady je nějaké pravidlo, že když, když ona vyjede, tak ona šklhne. To znamená, já ji hnedka postavím, což mi trvalo jedno kolo. Měl by to být v pohodě. Ten tady jak to, že může skákat? Ale krucifix, já jsem zapomněl na pravidlo, pravidlo 9, že on může skákat přes svoje vlastní figurky, takže to pojedno, že ten střelec tam byl, doprčit. Nevadí, tak mu to spolknem, takže pojedeme sem, on si ho bude snažit postavit a já můžu teda sežrát, jdeme dopředu. Výborně, uklouzli jsme. Aspoň něco, tady nám to nějak pušuje, já udělám to tež. Tak, střelcem vyjedeme z města a zautočíme mimo mapu a on úplně, hej, co to tady sakra práce dělá? Počkej, já, musím, já jsem si vůbec nesdíval, jestli nahoru nepodvádí. Uklouzl, free věžka, let's go to za to stálo. Probudíme si našeho, eh, probudíme si našeho pěšáka tady. On si udělal to samé. Já mu zaberu toho, já nevím, jestli věž, že může vůbec zabírat tenhle Okej, Ok, díky bohu. Pohybuje se správně, oživíme si věž. A co za si tohle? Počkej, počkej, počkej. Může se pohybovat takhle, byl to legální move, byl, že jo? Nicméně, já bych ho mohl zebrat koněm, že jo? Ale, já nevím, si počkej, koně pracují v městě nebo ne? <laughs> já nevím, <laughs> já jsem ještě nepřišel, jestli koně pracuje v městě nebo ne? Takže nemám nejmenší tušení, jestli můžu zabrat nebo ne. Ale tady se nic neudělá, tady to bude v pohodě. OK, pokračujeme dál. Já budu teda útočeného backlinku. Kůň nám je dobrý. Uh, já myslím, že můžeme udělat tohle. Jo, jo, pro, jestli jste zmatený, tak to je v pohodě. Když se, když dáma zabere figurku, tak se přehodí mapa. Ver, jako na druhou stranu, jo? Je to, je to, je v pohodě to je, pořád jsme v pohodě, všichni. Kurně, ale to mi vždycky úplně rozhodí sandál tady tohle. Počkej, já se musím koukat. Ok, uděláme to takhle, pojedeme sem, on mi to zavere. Nezavere, zavral tohle. To je blbý, ale víc neudělá, takže mu zaberu tohle. On mi zabral tuhle srandu, fajn. Kde je ta moje věž? Já jsem úplně Tady jsem měl svůj věš. Jasně, aha, no to nebyl úplně nejlepší play, co? Hrozně rád bych se zbavil toho koně, takže buď toho vybejtíme. Co to bylo? Uchlouzel! To nám dává jedinečnou příležitost. No a se ščuru, brácho. Ha! Tak, jedet. Tady se nám něco děje. To bude v pohodě. Tady to věřím, že to bude dobrý. Co znamená, oživíme koně. Nice. A teď musíme začít uvažovat, protože tenhle to tá cápek může sebrat. My musíme zmizet. Ehm... počkej, ale tady, tady je, tady je, tady je dobrý play, nebo ne? Ne, není, on může chodit zpátky, i když, já nemyslím, že, počkej, já to zkusím, jo? Já to zkusím, ano, a nemáš nahoru šach? Ha! Ha! Ale co to je toto? Ale co to je toto? <laughs> Jak to? Co to jako má být? Kde je tohle pravidlo? Když umře Bílý král, hra končí. Když umře černý král, korunu dostane někdo další. A cyklus pokračuje. Tož tak volé, to je Narifan tohle. Dobře? Tak to jsem trošku zahodil, ale to nevadí, to je v pohodě. <laughs> to mám vyhrané, ale nevadí, nevadí, nevadí. Kačenka? Nemůžu si něco zahrát? No to snad není pravda. Já... Já už nevím, co se děje v téhle hře. Co kdyby si sežral tu věž? Kdo to hrá? to je skvělý. Tak počkej. Um... Dle pravidla tohodle, ano, můžu pohnout s tímto panáčkem takto, ale on odjel, okej, a teďka můžu s ním pohnout takhle, aby mi nevzal tohodle, co se děje, co se děje, Oh, půjdeme zpátky, ano, je v ohrožení, půjdeme nahoru, někdo mi. aaaah, proč jsem hrál vovko, když jsem nehrál pořádně šachy, tohle by mohlo být úplně jiná situace. Oh. Tak počkej, co můžu udělat tohle? On odjel, já udělám tohle, ale já nemůžu vyjet ven, že jo? Já jsem idiot. Já jsem, idiot. Já, já jsem, certifikovaný trouba. Ale teď udělám něco, co on nebude čekat, jej. Pojedu sem, ohrozím tohle. Ne, ne, já jsem si myslel, že to nevšimne. Hej! Kurde! <laughs> Nevadí, Král mi poskočil, tenhle cápek se probudil, sežerem ho, probouzíme. Tohle nevypadá moc dobře, oši, tohle vypadá, nemá by se víš co, já půjdu tohle. Počkej, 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 ne, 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 já půjdu tady, já půjdu tady. Uklouzneme, to nevadí. Tak, a já to přece můžu sebrat, ne? Ha! Sežral jsem mu, že to mi dal zadarmo, protože vidí, jaký jsem jouda. Nevadí. Budeme. On mi po... Počkej, počkej, počkej. Já jsem zapomněl, že můžu chýbat s jeho dámou. Takže když dám tohle, já můžu. To je jeho, to není můj. Já jsem zapomněl, že mi ho sežral! Oh my god, já nejsem dobrý v šachách. Šaších. On mě to tady krásně blokuje. Dobrá. A teď teda pojedeme do útoku s králem. Já se. No. OK, tak ještě jednou. Žádný problém, žádné stresy. Let's go. Šachy jsou jednoduchá hra králů, kterou nemusíme vůbec nějakým způsobem tady super komplikovat, takže jedeme. Že jo, každý umí hrát čachy, je to úplně v pohodě. Tak, co tady máme, nějaké nové pravidlo? Zdá se, že pravidlo 17. Hrady generují valoritový skrap. Co to je, kurňa, valoritový skrap? Kej, okay, nevadí. Pojedeme trošku dál. Stahl, stáhl se. Tak počkej, kde bych ho mohl ohrozit co nejvíc? Myslím, že to dámu bych mohl ohrozit co nejvíc, co? Takhle, kdybychom udělali tohle. A tady by to může vzít všema, úplně na planetě. Nevadí, budeme tlačit, to je dobrý. Tak, pušujeme, pušujeme. Uklouzl, nechtěl bych. Tak počkej, jak já ho, jak já ho strestám, ale teďka. já. E, můžeme to udělat takhle, můžu se jíbat i do strany. Ale tak to já jsem zapomněl, že ho může dělat, ale... Co teď s tím? No tak to je ale v... F... Okay. pořádku, tenhle move byl velmi špatný, proč? Nebyl, dívej, tady. Hotovo. Vezme tohodle, já vezmu dál. Da... Jak špatný, to byl úplně nejgeniálnější, co jsem tady dneska udělal. Laťka je nízko. <laughs> tak počkej, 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 počkej. Um, já mu můžu vzít dámu. <laughs> Ach bože, já jsem úplně slepý, tady ten, ten, tady podle mě byl úplně strašně moc dlouho, ale připadám si, že jsem udělal něco chytře. Uh, sežereme tohle, počkej, ale on může skákat přes svoje jednotky, to nechceme. Pravidlo, um, já už ani nevím, 69, to je úplně jedno. Tak, uděláme teďka tohle, neboj se, mi to nemůže vzít uklózl. Chce mi vzít mého koně. Takže s tím bychom asi měli se odfičet někam. A já myslím, že mu tady můžeme dát takové pěkné vidličky. Co vy na to? Nebo vidím špatně? Je tady něco, co nevidím? Já myslím, že jo, ne? Když máme tohle, tak má zabiju krále. Nice, ale ono se vůbec nic nestane, protože král se znovu obnoví. A já jsem to udělal. Jakže. Podvod! Kuň! Kuň se může hýbat jenom takhle. Černý kůň, ne, ano. Je! Yes. Ano! Ano, podváděl, a teďka můžu podvádět, já! <laughs> tak počkej. Kde mu uděláme největší chyby? Kde mu udělám absolutně gigapaseku? Mám jeden podvod zdarma, ještě super tohle. Takže můžu udělat... Uh, tohle. Nice. Zabil jsem věž a povznesl jsem se. To je pravidlo číslo... E... <laughs> tady. Ale nevím, co to znamená, jestli se jako někdy vrátí, nebo jsem úplně v čuru, co jsem se nedělal, co teďka zahrál. Tak počkej, půjdu mu zpráskat tohle. Moment, co on tady chce dělat? Co on tady chce dělat? On mi bude brát tohle, to si bloknu, on bude brát tohle, to si bloknu, má to cenu. Já to budu, uh, já to budu pušovat, hoši moji. On asi vezme tohle, ne, udělá tohle, výborně, takže my to povedeme takhle, tak. Vezme tohle, jsme čekali, tady, a můžeme teda pokračovat a ani jeden z nich mi to nezastaví. Udělám si novou dámu tady? Ne, on může zavírat do strany, sakra, počkej. Co má, on chce vzít tohle, pojedeme sem. Já mám takovou jako rybí paměť, že já hraju na jeden tah dopředu. <laughs> a to je všechno, co jsem aktuálně schopný. Um, takže zautočíme tady na Kor. Uklouzl, bych nechtěl, takže pušneme. On si bude stavět koně, kuň dead geniální, stahuje se to může, to je legální tah. A já když teďka udělám tohle, tak on mi ho vezme. A to znamená, že mám free tohodle. Kůň utočí, vidím, chtěl jsem ho vzít, ale zvažuji. Nechám tady tlak. Co tady říkáš? je v pohodě. Malý pohyb a bum. Neměl jsem dostat dam? Počkej. Jak? Počkej, ale já jsem si, myslím, že to bude dáma. Já jsem si, myslím, že před umřel, protože jsem zabil. Ale tak! To je kemr podvádník. Ne, počkej, eh, berem tohle. Já nevím, co dělají tyhle žluté věci, a já už jsem celkem jako na tom teďka dobře, já mám strach to nějak, jako víš co. A to je jako co? Počkej, počkej, počkej. Moment, moment, moment. Ta jdeme zpátky na pra... <laughs> Kámo, to je tak zábavná hra, to si neviděl. Ehm, počkej, tady bylo pravidlo. Tady, tady, 24 to make it hard to see, ano, ano, tohle je prostě špatně, ano. Ah, hehehe, můžeme podvádět, OK, takže počkej, máme jeden podvodíček, kde uděláme největší pasek s tím podvodem? Mě by tak jako zajímalo, když udělám tohle, zabiju mu oba, to bychom byli na tom sechno dobře, ne? Já to zkusím. Jo, byl to double kill, nice. <laughs> Ach, bože. To je raketa, tahle hra. Tak jo, eh, zkusíme tohle, to neprojde, posuneme se dopředu. On no, tady určitě nějaký šachmat někde, jo, ale já, sorry, hoši, to moc nejde. A nesmíme dostat dámu, že jo, protože by to znamenalo, že dostaneme tečku akorát. Tak já budu pušovat. Ale! Počkej, bylo to dobře vůbec? Odjel správně? Odjel správně. Ehm, to je blbý, že by ve vodě, ale kliknu na lekní a uklidním se. E Žádáme tohle. On mi ohrožuje věž? Ne, on tady nedělá vůbec nic v chvíli. E, co znamená, že já, když udělám. No, ono se tohle nebude počítat jako šach, že? Počítá se to jako šach, OK. Já nemám nejmenší tušení, co jsou tady tyhle žluté do a mám strach, že udělám chybu, že on mě ne, a já jsem prohrál. Počkej, vlastně já už vím, co se mohu udělat. OK, ne, ne, voje, voje, voje. OK, vezmu dalšího. Cápka, OK, to je dobrý, to hodně dobrý. Stáhneme se zpět. Co je zase tohle? Co je zase tohle? Věže můžou sníst k friendly pieces, aby zvýšili z jejich sílu. Ano, to jsme udělali. Možná, nevím, co to znamená, že budeme mít větší sílu, ale ty vole, jestli tohle už nevyhrajeme. Já můžu jít zpátky s tímhle. Pušneme tohle. Bojí se. Měl bys, měl bys. Gems of knowledge, tohle. Tohle jsou krystaly vědomostí. Já mám strach z těchto krystalů vědomostí. Takže můžeme to šachnout. Ano. Takhle. Takhle. frikolo, Takhle. Co se bude dít, Bude nahoru a dolů chodit? OK, tohle jsme izolovali, tohle chudáčka. Nice. Takhle. Takhle. Odešel. posuneme. Fail to... Já jsem ho mohl třikrát... Já jsem dostal achievement, že jsem ho třikrát mohl accusenout z podvodu a nevyšlo to. Do Jak to? Nevadí, uděláme tohle. Má strach, nedivím se mu, a taky. Já zkusím vzít ten gem, já nevím, co to dělá. Protože to, to jsou také pravidla. Střelec zanechá dar vědomostí, když opustí políčko. Koně nejsou jediné, které můžou přes to skákat. Tohle jsou bariéry, podle mě, já přes to nemůžu jet. A mám strach to zkusit. Takže, tak ne, počkej, takhle ne, takhle ne. Já pojedu tímhle. A to bylo co zase? Uklouzla mi věž! Ne, ne! Já jsem byl tak nadšený. Já jsem byl tak nadšený, že můžu zabrat toho finčlika, že jsem udělal takovou chybu, já jsem takový. O oh, můj bože. Nicméně, dámy a pánové, já myslím, že delší video na tady tuhle hru není potřeba. Tahle hra stojí, počkej, já to přesně spočítám. Asi 50 korun. A můj bože, jak já jsem se u ní pobavil. Tohle bylo úplně fantastický. Pokud si, eh, myslím si, že pokud si umíte zahrát čachy pořádně a ne jak já lobotom, tak si myslím, že tohle musí být úplně neuvěřitelná zábava. V každém případě vřele, vřele, vřele doporučuji. Já miluju tyhle klenoty v rámci indie her. Dámy a pánové, hodně štěstí při vašich šážcích, mějte se krásně a zatím čus.